Tréninkový žebřík je ideální pomůcka pro nácvik rychlostních schopností a mnoha dalších specifických cvičení. Připravili jsme pro vás ukázku 3 základních cviků. Skipping. Provádíme skipping přes žebřík. Důležité je zvedání kolen do pravého úhlu, dopad na špičku a zhopnutí se z kotníku. Pravidelně dýcháme. Poskoky po jedné noze. Provádíme poskoky na jedné noze přes žebřík. Odraz je provedený z natažené dolní končetiny z kotníku. Pravidelně dýcháme. Totéž provádíme na druhou dolní končetinu. Kliky s přesunem. Provedeme spor, klik a přesun. Dbáme na pevné držení středu těla. S výdechem provádíme spor a s nádechem klik.